Kdo z vás bude rukujmí? Já. Obr, vypadni, vole, budu rukujmí, jo. Okay, máš jo. Už teda mu gunu. Jo, okay. No dobrý, hele, tak to pořešíme, teda potom nějak ti dám to číslo a to dáme zítra, když tak schůzku. Jdem to tam očíhnout zatím. Rychlý sunávání SPZky ještě. Hele, chcem nějaký flexy. K čemu využijem flexy, to na trezory nebo na co? Nevím vůbec, myslím na to, na... Hej, obrovský, já jsem zapomněl zamknout sklad, zamkneš, jo? Jo. Na to, na... Jdem, jak se jmenuje. Jak je v dokách ten hejst, nevím, jak se jmenuje vůbec. V dokách, jo, jo, ježiš. No, asi jako si sežen vlastní. O, v pohodě, típek mi jich nabízí 8, že? A vůbec neví, kolik se ty ceny pohybujou. Čeknout kleno. Nejde, nejde, nejde. Tak dáme obchod. Obchod je hovno, že jo? Z toho zadního toho. Co na to potřebuje na ten zadní trezor? Jenom... Notebook, myslím. Šperhák a to je všechno. Jo, tak mi dáme obchodu a u Galaxy teda. Okay. Počkej, počkej, já si dojedu pro Guns, budu čekat na tom jednom pointu. Na kterém? No já ti ho hnedka řeknu, já jenom dojedu pro Guns a řeknu ti přesně, až tam budu, jo? Jo, my zatím natankujeme a očínu ten trezor vzadu. Nechci si koupit tu rychlejší korvetu. Tím, že... Ale stačí tím, to 140 vola. Že... No tam a budu čekat, tohle je VBčko nebo na ní? Začneme jim holit do gumy, budeme ojíždět, ale budu potřebovat... Jo? Tak to je to rychlejší. Normálně za rukujmí ho si vemeš peníze, nebo zkusíme ho jebat ještě jedno, ať za jednou vemeš pade a ze zbytku prachy. Na to bych se vysral teď, vole, to tady chceš hledat šmu půl dne. Já jsem si to myslel. Ostříkej, jo. Takové co fízle, tak bych z toho sil co nejvíc, víš co? OK, OK, dobrý, tak já jdu pro zbraň a to, tak zatím to... Pozná whiteboardy, nepozná, no. A tak je to, Andrej. Krka, děkuji za 5 měsíců, pane. Tak ono stejně než to dovědná vola, tak už budem dávno v Budem mít ty bouchačka, abych to nezdržoval zbytečně. Jsou z auta, ty z***anej. Sorry, šefko. Plechy na zem, zvedni ruce, prohledám si tě blbečku. No, pohodne. A já se, já vám detaily zudela. Počkej, vypnu vysílačka. Co si o tom myslíte? Teď jsem ti tu vysílačku bral, ty mentále hloupej. Sorry, sobko. Nic kvůli v rukojmu jsem vystřelil omylem, už teďkon to pasuj, vole. Ke mně pojď, dělej. To pasujete už? Sorry. Jo, protože jsem kvůli němu omylem vystřelil, ty kokou vymrdanej. To tak, dodržujte co nejdýl a já ti řeknu hnedka, kudy pojedeš, jo? OK. Klekni si mezi dveře okamžitě. Jo. A klekni. Je to... Zvládneš vydržet 5 minut a ono než to vyjebeš. A to protáhnu. Já se potřebuji dojet pro zbraně dojet na pozici, že jo? Je takhle. Db. Ne. Dmf. Kamo. Cože? Já to nechápu. Tak jsem to posral do píči, běž. Věřím. No, sorry, šepa. Banger, to je taká p***. Vyjmená, klikni dozadu. Dobrý den, zdravím, tak, zdravím. Míle a půl jsem na vile. Dobre, to... Už je to není tak špatný. Jo, to je dobrý, to je fajn. A co vy? Kolik vás tam je? Já sám. Jo. Kolik by se nás asi narvalo to auto, když jsem tam vezl tohle skurve vietnamskýho. To střelal jsem vůbec někdo jiný, že jo? Ale to je no. A co za ně budete chtít? No volný průjezd, chlape. Na jakou stranu? Vydržte. Až minci? Jako minci. Minci, vole, cent? Nemám. Kostky? Ne. Ty seš k hovnu. Ono pěk. No, já nevím, třeba doleva ke kasínu. Okej, okay. Nebude prv. Ale samozřejmě to uvolníme, že jo, až když budete chtít jíčet. Jasný, času dost. Můžem pokecat v klidu? Pocore. Víš, kde jsou to? Ropný vrtej? Prostě se rozhodl vykrádat, jo. Pan deputy hovor na vás, jo. Potřeba, klepe, peníze jsou potřeba, potřebuji opravit auto, chápete, znáte to? Jasný, jo, kolik tak vydělávat, jo. No, já nevím, protože jsem to posral. Jo, tak. Ten trezor vzadu. Kolego, jste vyjednavač, zvolá a hlásí na vás. Kurva, ty tady mám rybatu, neruš,
ti říkám, vole, okamžitě vypadni. To je fakt dement, vole, to je nevychovanost, že? Takhle někomu stoupit do konverzace. Takový vymrdenec, vole, to jsem neviděl, dobrý den. Vyjednavač na veletele. Tak se máte s aspektem, vědě k tomu vykradat jako obchodíky. Peníze jsou potřeba, šefe. Takže dají se urobit legálnou cestou, zaměstnat se. Jakým způsobem získat legální cestou 100 litrů, vole, za půl hodiny? Za půl hodiny. Prosím? Za jak dlouho budete chyt ujížet? Nevím, klidně jako můžu jet, že jo? Jo, tak já se tak klidně pro vás uvolním, že jo? Není problém. A nebo vydržte, mrknu tady jenom na to, na časovač, vole, na tom. To takhle 8 minut. Zeptám se na mě, myslíš se, počkejte. Vyjednavač na veletel. Vyjednavač aspekt se ptá... Ty buď to bude chtít, že teďka nebo až za 8 minut. Vrý pohoda, klidně tady můžeme mít 8 minut, jestli chcete. Okej, okay, okej, okay, okej, okay, deal, deal, deal. Tak, jaký jste měl den, co dneska všechno láče z Gucci? Jde to plná pořádku, víte co, nic jsem nerozbil. Ale můžete mi spíš vysvětlit, že jako my se tady bavíme a přiběhne tady nějaký vypičák a jako ruší nám rozhovor, to se mi moc jako nelíbí, to je jako, co to má být, jako kde je nějaké vychování, má uniformu a chová se jak prase. No tak ty nespadají, že pod naší sbor, takže jakoby já se to... A teď měl zelenou bunu na sobě. Mario, Barney. No tak jsem slepej, ten. Díval jsem se na vás, že jo, jestli byl krásnější, tak okay, jsem ale víš, prostě kde byl rozhozený z vás, že jo. Jo, jako rozumím tomu, chápu, no hele, no, ale stejně to jako není úplně vhodný, ne? aby jako, já nevím, tak vy vyjednáváte text na kurva něco vyjednáte a pak jenom máte vědět na tu vysílačku, a ne, že neodpovídáte na vysílačku, on přijde, oni vás tady na vysílačku, když se tady kurva bavíme, to je pěkně nevychovaný a pěkně hnusný od něj teda. No je to tak. Jako dle mého osobního usouzení by se tomu sodit ve sboru nemělo a určitě by se na to měl dohlínout, vy určitě dlouhý rukávy, pěkný fešák, určitě máte nějakou vyšší hodnost, takže určitě tam máte nějaký slovo. Jo. Samozřejmě. A co to auto, to je vaše nebo kredit? To je moje. Neblázně to, považte se k němu přiblížit. Není úplně jo, jako v top 10% stavu doporučuji, nejezdit úplně poblíž o tom. Až mi budete nahánět, jo, jako možná bych si držel trošku rozestup, no. Občas ta brzda je taková trochu citlivější, potřebuji to trošku poštelovat, znáte to, chápete to. Takže, jo. Takže jako doporučuji nebýt úplně poblíž, no. Jakoby, já budu se tady, jo, ale tak to by radši viděl ty kolegové, co tady jsou s těma, jestli se má takhle, víte co. Jo, tak jim to dejte vědět, hlavně ať o tom jako ví a tak. Vlastně není problém to nám vidět. Tak tady chvíli počkejte, okay, okay, jo, okay. Můžete zatím třeba občerstvit rukojmího, jestli má hlad, jako když jste tam obchodě, že jo, už. Jenom ještě fixnout auto. Jo. Vyjednavač nebo... Okej, okay. A víš, kde je ten postal? Teď to neřeš, teď tady mám práce. Vyjednavač suspekt jenom sděluje vozidlům cepadu za ním, že prej často se brzdí, tak se dávali pozor. To je asi nové autíčko, že? Jako není úplně nejstarší, hele, rok výroby 2021, pohodička, jako své vorbě, jako o tom žádná, ale nečekal jsem, že ty servisní náklady budou tak jako náročný, že jo? No tak větě, je to Corvette a Supersport, tak ani nevím, ani mrzit, já se to dobře staráte. No jako já bych se rád založil vlastní dílnu, jenomže já jsem se jednou jako poptal, kolik který stojí třeba prodej takový dílny a ono jako to je úplně neuvěřitelný, jako ty vole, to bych tě v obchodu musel vykrát třeba 100 000. No tak to bych chtěl třeba jako přepadnout, že ukrát díly a měli by se to zdarma. No jo, to by měl dělení zadarmo, ale potřebuji nějaký zaměstnance, ne? Já se to se mnou udělám, podívejte se na mě. Co dva vykradu obchod, ty vole? Ale tak můžete si rukujím jeho nějakýho dopraváře a zotročit to. Můžete s rukujím jim? Ale můžete. Vydržte oči, jdu to tady. Potřebuješ najíst, napít? Ne, všechno půjde. Dobrý, jídlo pro mě potřebuje. Ale časováš na zámku na kase 4 minuty, chlape. OK, já to sdělím jenom veletelově, jo. Jo. Vynáš na veletele, suspekt ještě říká, že chvíle 4 minuty, aby mohl vykrát další kasu, takže ještě tady může počkat. Ne, další, první. Já jsem tady pomalu vystřelil, vy opičáci. Jo, takhle, o, tak já jsem myslel, že jste teda zrozadu, že jo. No ten jsem chtěl, no to je v krizi, na to potřebuji, no čas, nevedu. Jo, tak to není. Jako se podívejte, ty kasy jsou obě nevybraný, když se otočíte kousek. Tak my jsme obě nevybraný, že jo? Aspoň si jednou abych odjel. By bylo špatný, jo? Kdybyste byl bez kasy, ještě bychom vás chytli, to by byla pokuta, jo? No to by bylo úplně píči, že jo? To můžu auto rovnou prodat, ale já ho chci opravit, víte to? Víte co? No, vlastně no.
Tak taky záleží, kdyby byl třeba starý, že jo, tak byste chtěl jako spíš nějakou manželku, že jo, třeba. Kdyby se o to nezajímalo. No zase na druhou stranu, kdyby se mi dařilo tyhle obchůdky jako často, tak lepší snad milenka než manželka, ne? Protože manželka, vole, to stojí peníze, je to hovnu. Milenka si taky stojí peníze, ale jako je to novější model za tu... za ty opravy nedáte tolik, že jo, údržba nestojí tolik, jako ve manželka stará, vole, rašple, vole, já bych chtěla nový cecky, já bych chtěla nový nos, prostě nevíc. Ty jste na dvojce? Pardon. Ne, nejsem. Běžte na dvojku, je tam celá 1068, hlásuje jo, se to a hlásí na vás vatel. Jo, to jsem, jo. Nevadí, stává. To nenazíte vaši zbraň, ne? Vy jedna vaši. Taková vám jde ta korveta, to je v základu určitě. Kilo 40 kilo pade? Kolko? 140 to pade, nic takového jsem si měl. Dobre, tak to se můžeme jenom teraz bavit, však nám to jde 110. No, to je blbý. No, cashbaně, kde jsme to skončili? Jo, Milenka. To je v pohodě, že jo, najdete si nějakou pěknou, mladou, blondětou, pěkný, cecky, pevný, vole, všechno dobrý, vole. Manželka, to je v prdeli, vole, visí to až na kolena, vole, musíš to dělat. Vole, opravy, vole, nový cecky, že jo, to stojí, kolik stojí, víte, kolik stojí v dnešní době nový cecky? Ty píčo, to je úplně nevěřitelný, to je nejlevnější. Zaspěknu otázku, máte to v základu, tu korvetu? Vole, to já jsem jako, se opět. Hele, nějaký úpravy tam jsou, ale není to ve fullu. Okej. No budget, no budget. Myslím jako motor. Za chvíli to budete muset prodat. Ale motor bude ve fullu, brzdy jsou tak na půlce. Je to o něco snížený, ale ne úplně na max. Převodovka je, myslím, základní. Okay. Kola jsem nechal od výroby, protože tam doporučovali, že na tu rychlost je lepší ty od výroby tam nechat, než tam dávat nějaký to iShusy. Takže ty jsem nechal jako základní. A to je asi všechno. Většinu třeba potřeba vy, klidně se můžete vrátit k, můžete se vrátit k konverzaci, jak vaše ženská jo, no má manželka, cecky až kolenou. Cecky u kolenou, vole, servisní poplatky, vole, nový cecky, to je lepší zaletět někam do píči do Evropy, vole, kde to dělají levněji ty cecky. Ale stejně, letenka do Evropy, to stojí prachy, nový cecky, ubytování tam stojí prachy, jako je lepší se nějakou mladou milenku, ne, do prdele. Jo, no, to máte pravdu. Ano, můžete si nějakou rukojmí, že jo, taky zatročit baráku. Ne, tak otročit, to je zbytečný, jako když už máte prachy vole na ženskou, tak se máte prachy na někoho, kdo vám ten barák uklidí, ne? Když se nenecháte uklízet chudáka tu ženskou, která už vám musí po ránu vykouřit péro, že jo? To zase nejde. No, tak víte co? Občas jako... No jasně, bude uklízet vaří, bude mít na rukách mozoly, vole, a bude mít lachnit, vole, péro pičo s mozolama, ne, vole? To si rovnou můžu vyhonit sám to péro. Tak máte různý přístroje, že jo? To určitě, to je Elon Musk, který vydá takový věci, ty jo. Jaký různý přístroje, jakože bych chtěl takovou tu přenosnou vaginu? Já jsem se chtěl vypadat, jestli to máme Byste si hodil na hlavu nějakou čip do hlavy, třeba virtuální realitu od Elona Muska, že jo? Byste třeba viděl prostě všechno v realitě úplně. No jo, jako... Jako sondu, že jo? Měl bych to, ale necítil bych to, že jo? Pořád bych tam seděl ty mozoly, že jo? To je v prdeli prostě. Tak nějaký balzám, ne? Na ty ruce, třeba jako vymyslej něco, že jakože na nervy, že jo? To prostě jako... Pomáhá. Jo, tak zase, kdyby celý den běhal s vysvačem, tak potom volete mastička běh je hovnu, že jo? Protože tam ty mozoly budou, stejně tam budou cítit, že jo? Na tom? Řeším, tady je business, chlape, pak se ozvu. No, ta kasa, to zkoukáme. Prosím? To ta kasa, jestli už půjde. Jo, mrknu. Tak zaměsta někdo, oh, ne? Bože! Tak hotová věc. Verdik z se tedy jedna, pane. Akorát vykrádám kasu, tak povídej. Ano. Ale... Však je postal 776 za ropnýma vrtama, ta cesta jakoby. No. Ty pojedeš směrem jakoby od nemocnice směrem tyjo 776 po té hlavní silnici. No. A za tou odbočkou my budeme nahoře. S tím, že ty pojedeš dál, my jim dáme gumy a pojedem do píče a ty projedeš dál na tu dálnici a ujedeš jim mezi tím, OK? No, OK. Může bejt? Může bejt. OK, a až se budeš blížit, jakoby k té odbočce. Jako za dvěrku, někdy bude několik. Tak zpomalíš, nebo já ti takováště uvidím, zpomalíš a dáme jim gumy a my pojedeme do píči nahoru a ty pojedeš to dál. Yes, okay. Z té cesty, co ty pojedeš, nás neuviděj. No, nedávalo to víc, ty kase. Sapajouci domů. Půjdeš domů, však vole piča, vole, tady to vypadá jak večerka, Číňan, vole, do prdele, tak si tady se obní za kasu a dělej, že pracuješ, ne, do prdele. Minutku. Okay. Cože?
Já mám v downtownu tu berserku. A kdo by od Větnamca kupoval něco, vole, v černým hudu, vole, neblázni, ježišmaria. A jež tak tam chodí, byli downtownáci. Vidíte, ježišmaria, ti si s bílým ani žlutým nepromluví, proboha. To jsou rasisti. Ti černí v downtownu jsou prostě skurvení rasisti, ti říkám. Oni jsou se mnou kamarádi, sef. Že jim ty dáváš, vole, nějaký, vole, podpultovky? Máš u sebe. Občas trávu. No tak jasně, že když jim dáš trávu, vole, tak jdou nakupovat, to je jasný. Když u tebe utratí, vole, kilečko, vole, doláčů, vole, za nějaký, vole, bižutérie, vole, pak jim dáš, vole, podpásovku, pičo, podpultovku, vole. No jasně, že ti mají rádi, když jim dáš trávu, když, vole, jim to putuje v žilách, ta tráva, vole. No já vím všechno, proto tam chodí rádi, víte. A já vydělávám hodně tam. Kolik tam vyděláš, vole? A tak za den, tak 250 litrů. Jak dlouho vám to tak bude trvat? Já vám tady jako nechci narušovat bezpečný prostor. Ale minutka. No, řešíme tady business zrovna s rukojmím. Kolego, vy jste novej mesec. Jo, dobře. Kolik je to vydělává? Jo, vy jste jinej. Tak 250 litrů za den. Ty píčo, nepotřebuji zaměstnance nějaký, já bych se potřeboval vydělat těch 250 litrů za den klidně. Ty nejsi zlutej. A jak můžu vědět, jestli jsem nebo nejsem žlutý u prdele, to, že jsem se naučil plynu anglicky, neznamená, že kurva nejsem žlutý u prdele. Míšau, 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 přilož mi to, míšau. Somalajs. Míšau. Ty vole, neříkaj mi tady žádný píšou, vole, uklidni se. Ale žádný píčou, míšau. Anglicky. Jsme dobrý den, u prdele, kurva, ty nemíš ani čínský, vole, u prdele. Že nevíte, kde je jako ten high speed? No. High speed, není. Tady je myš. Není tady myš, vole. To zabiju, vole. Klikni si na ty kolena, vole. Nebo ti k tomu dám do prdele důvod. Já myslím, že je tady myš, víte co? Ale hovno myš, vole. Nějaký dlouhý, pičo, trvá to. Ser na to, ne? Potřebujeme prachy, chat. Kdybychom nepotřebovali prachy, tak bych se na to klidně vysral, ale už, ale. Vzít vodu? Nebudeš si brát nic, chvíli vydržíš. Před chvíli jsem si ptali, jestli máš žízeň nebo hladu, prdel, nic se neměl, vole. No, klidně, kňourej, vole, to je slas pro mě uši. Aj, já tebe zavolat moje rozina. Koho? Moje rozina, tebe zavolat. Jaký rozina do prdele, pičo, hrozný tady, jaký prodávě, ale kurva, nebudeš si zvedat. Epes, rádes, dios, mio, zhotová věc, můžu jet, chlape. Už, okay, já vám to vyřeším, počkejte chvíli, jo. Vědneme, jestli už tady pičo, kňoura, vole, že prej má žízeň, jestli máte nějakou vodu, že bych mu rovnou lupl. No, bude v pořádku. Dobrý, my jsme jenom do auta, tak naschle, uvidíme se na vozovce. No, naschledanou, naschledanou. Já vás uvidím, vy mě už pak ne. Tohle mi tady jako nechaj samotnýho. No. To je debil, já tady budu s váma. Dobře. Tam jeli ty auta? Jak to vypadá? Tak nechte toho rukojmího, toho korvetovi tady zůstaňte. Ne, to nepůjde, on je prý bohatý, jak se mě, on mi to ještě rozprodal na díli debil. Že prý prodává ty vole to, černochům nějaký víc. Říkal. A já, tak to je. Dostal jsem čet 30 000. Jsou všichni, tyjo. Jak to vypadá? Už máte popláře uprostřed cesty, ale tam určitě nevadí. To oběru, kolem pravý strany, to je v pohodě. Vědno, když navletele, budu moc počítat aspekta. Pomalu připravovat, jo, všichni říkám. No 25 000 jsme vydali. Můžete jít. Naschledanou. Vědno, až propouštím z aspekta, to mám nechvíle nasedá korvety a odjíždí. Hele, akorát vyjíždím, trochu se s nima svezu po městě. Jestli nestratím, tak tam zajdu a řeknu, jo? Ok, 776 postal, jo? Nejasná páka, šéfes. Spali vem se na tom v pohodě, jo? Natankoval jsem si předtím 100%, kamaráde. Ok. Jako jede mi to víc než jim, vole, abych je podle mě ztratil i na dálnici, ty kokot. Co na mě nevyjebe jen. Aspoň tím směrem, vole. Já
furt za prdelí? Ne, ztratil jsem je, vole. Tam ho 4 zatáčky byly v píči. To klasa. Sedal jsem na tom, na baráku bez baráku. Jako bez baráku. No a jako, jak mám zamknutý dveře. Pohoda.